Fotbalisté Viktorie Žižkov mají v bronzové skupině před utkáním s Prostějovem, takže kluci, jaká bude taktika na Prostějov? No... Jaké pokyny vám dal trenér? No, že musíme makat a vydržet to a bez střídání někdo. Vlastně vás je tady jenom 8, takže máte proti soupeřům trošičku nevýhodu v tom, že nemáte tolik hráčů na střídání, tak jak to fyzicky zvládáte? No, docela to zvládáme, když je někdo zraněný, tak jde na střídačku. Dával během turnaje někdo nějaký pěkný gol, který by stál za zmínku, tak začneme u tebe. Kámoš mi nahrál z auta, já jsem vystřelil to z voleje do šibenice. Že oni rozehrávali a já jsem tam vběhnul a nadhodil jsem si to na levou a dal jsem to do růžku. Já už se moc nepamatuju. A ještě někdo? Takže ty jsi obránce? Jo, tak částně, či spíš jsem v obraně. Máš nějakého oblíbeného beka? Jo, tak mám jich víc, třeba Roberto Carlos, Marcelo, David Alaba, Jordi Alba, Carvajal, Kimmich, hodně hráčů. Co brankář, byl nějaký povedený zákrok? Jo, byl. Jak jinak celkově se vám tady líbí na Ondrášovka kapu? No, mně se tady dost líbí, akorát pokoje, že tam máme špinavý hodně. Jo, je to tam strašně špinavý. Jo, je to tady skvělý a prostě se mi tady líbí.